Týnec. Prostě týnec tady. A bulíňák, frajer. Týnec takový zapadákov, ty vole. Hovado, kam běžíš? To je kokot. Ty debile, nekopej do toho, nebo ti rozbiju hubu. No. To je autobus. Týnec. Čau, viď. Natáčíme. Týnec. Zapadáko. Takže na piču bylo. Ne, jako bomba, tyjo, já jsem nemám. A neptej se míček na cigáro. Ty zmrde. Natáčím pro... Co nám všechno dělali? Kapitán. Ale vlaku, že Patriku? Kapitán, to budu dávat na inťák, vole. Takže pak to dám na YouTube, vole, a pak se podíváme, pak tak pojmenu. Nějak bude frajersky, vole. Ty vole. A ty máš ten samej, jo? Co? Aha. Já Maťa se ptal prej, kde seš, vole. Marťa. No. Táta ho přivez ráno. To je jasný, jo. Dělej. To je čurák. Ale dává bulíňák gole. Ten jo, ty vole. Bulíňák. Kam, do čeho? To je brány. Jaký vole, já nevím, co má to bránu. No, tak ať A bulíňák, má šance. Nebyla jako pej tam, vole. Pojď se zjebánu já, vole, se píči. Ty jsi šmatlák. Vole, bych do píči lesa, ty jsi Ty jsi šmatlák. Šmatláko! jaký? Ty je ten. Jdi do piči. Dokumentace, vole. To jo, no, dokumentace. Zase to musím mít já do piči. Uznej. Debil. To je kokot. Ty dřevo. Dobře. Hej, dobře. Já nechci s tomu. Je to si jde, vole. Co je to? Si jde. Říkám, vole. Dřevo. Teď čury. Teď čury. Tam vole, se pro tady prdele, vole. Jsem zvědavý, vole. Co na tom budu říkáš, to bude na YouTubeku? Co jsi koupil? Já. Ty vole, piči jsem si koupil, ty vole, Šišíte. šmatláku. Ty se divíš, když natáčím, vole, to není nic lehkýho, vole, za Co první. další dřevno? No se podívám dovnitř, vole. Tam vypadá, vole. No tak si máte to ukázat. Ty to vole už, ty čuráci. To jo, je buďte. Mám tě rozbít, vole. Jo. Myslel se rozkonil, vole. Debile. Kde jsi to rozkonil? Tady to jo. Ty budeš vypít to, ty debile už. No to je už poprosky mi pěkně, vole. Tady by to chtěl rozlámat, vole.